Přátelé, kamarádi, ještě bych vás chtěl strašně moc rád pozvat na několik koncertů našich, protože budeme mít vlastně s Vojtou Dykem a B-Side Bandem roční pauzu. Takže teďka prostě máte jedinečnou šanci si tohle jedinečné těleso vyslechnout. A to je v Brně v Sonu 13. a 14. listopadu. 16. a 17. listopadu je Praha La Fabrika. Pak už to jsou nějaké firemky nebo něco. A v rámci Moravia Music Festu, kterým je ředitelem pan Josef Buchta. To bude 3. listopadu, vystoupí dvě největší megastar vlastně jazzové scény, což je Kurt Elling, se kterým my jsme s B-Side Bandem měli taky už koncert, byl to neskutečný zážitek a bude tady 3. listopadu s Anou Mariou Jopek a je to dvojkoncert, takže určitě přijďte, je to neskutečný zážitek a určitě se na vás budou všichni těšit a my na vás také. Mějte se hezky, mějte se rádi, ahoj.